A Melanie bude odpovídat francouzsky. Na to konto to celý Martin to potom přeloží do nějakého jazyka, který si sám vybere a věřím tomu, že to dáme dohromady. Já když jsem koukal vlastně na to, jak Melanie začínala, jak startovala, jak vlastně ten život na začátku se s ním vůbec nemazal. Kdyby, asi teda první otázka, je to všeobecně známo, že ona vlastně se dostala k tomu, aby si vůbec udělala papíry na letadlo a letecký průkaz, tak si vydělávala na čerpací stanici. Je to tak? So I'll start with Melanie. I've read that it was quite hard at the beginning for you, and you started working at a petrol station to actually make money for your pilot license. Is that true? Absolutely. Thanks. I'm very happy to be here. It's my first air show in Czech Republic, and I went in a restaurant. Then I went out in a bar, and then I went out of the bar, and it was daylight. So that was my first memory. But no, I've always had a great experience in Czech Republic. I was in Prague a few weeks ago, and it was great to visit also. Ještě bych opravila, nejsem tady poprvé. V Čechách už jsem byla několikrát předtím a když jsem tady kdysi byla, tak jsem šla do restaurace, pak do baru a když jsem vyšla ven, tak už bylo denní světlo. Takže takhle to tady zřejmě chodí. Mám jenom dobré zkušenosti s Českou republikou a před několika týdny jsem dokonce byla v Praze. Tak to na oplátku musím říct, že já mám zase jenom samý dobré zkušenosti s Francií. Jo. Tam člověk, když přijede, tak se taky cítí maximálně skvěle a dobře. And I must say that I have only good experiences in France as well. We try and welcome our visitors very well. Ano, snažíme se návštěvníky vítat velice mile. Přesně tak. Jenom Forward today in your show. Well, you can look forward to see all the passion I have inside of me. When I fly an air show, I give everything, and I don't kind of do that all the time, but every time I do an air show, you will see who I truly am, a mix of softness and violence, and a lot of passion, a lot of heart, and this is for you today. Takže určitě vám ukážu svoji vášeň, kterou dávám do svého létání. Nedělám to vždycky, ale u takovýchto vystoupení air show do toho dávám všechno, sílu, něhu, srdce. Takže se máte na co těšit. Přátelé, několikanásobná a zároveň úřadující mistryně Francie v akrobacii Melanie Hassler. Děkujeme. Já jsem měl pro Martina připravenou jakoby první otázku, ale budu mít takový dvě první otázky, abych na to nezapomněl. Za prvý, ženská Federbull Race, jak jste to dopustili, Martine, co to je? Taková sexistická otázka. Ne, to je naopak samozřejmě správně, protože holky umějí lítat velice dobře a uvidíte u Melanie, že lítá výborně. A jinak já dělal taky na pumpy, vlastně taky mě napadá, takže máme mnoho společného. Ty jsi začínal taky na čerpací stanici? No, měl jsem tam okna, taková ta letní brigada. Jak se řekne francouzsky, tak se tak tím, že vlastně vypomněl síkru kryton. Budeme potichu a necháme všechny akrobaci, leteckou, šlenky. Závod. Dva různý příkusy, tady nám odstartují zlínci ve skupině a budou pokračovat tam do zóny, kde budou vyčkávat.
ta Melanie tím vzduchem doslova takovou po francouzsku pěkně. No ale dokáže to pozorovat. Ta záporná Gčka, to musí omít. Zase. Celá ta soustava je extrémně náročná na fyzickou kondici a prostoru. Má pěkně v ruce. Diváky. V té části od rybnice samozřejmě teď je moment, kdy můžete Melanie odměnit, zamávat. Jestli tady na ní počkáme na pumpě.